Chomutov se dočkal. Poštovní známka s vyobrazením Chomutova byla slavnostně pokřtěna. V rytířském sále radnice se sešly desítky lidí, aby společně s vedením města, autorkou i filatelisty poprvé uvedli známku do oběhu. Vydání známky s chomutovským motivem od chomutovské výtvarnice paní Svobodové je ohromným úspěchem našich filatelistů. Já bych ho srovnal asi s úspěchem naší olympioničky Simony Baumrtové. Takový to má význam. Chomutov je poprvé na známce, čili premiéra. Já dělám známku poprvé a Rytec ril poprvé českou poštu. Takže to je trojitá premiéra. Současně se známkou byly vydány u příležitosti 6. mezinárodní filatelistické výstavy Euregia Agrensis dva korespondenční lístky, obálka prvního dne, známkový sešitek se dvěma kupony, příležitostná razítka pro den chomutovského křtu i květnovou filatelistickou výstavu. Výstava, která se bude v květnu konat od 6. do 10., byla vlastně takovým důvodem a takovým tím posledním hřebíčkem, který jsme ťukli, a podařilo se nám známku prosadit. Poštovní známka Chomutov 2015 vyobrazuje dolní část náměstí 1. máje s budovou galerie Špejchar a siluetou kostela svatého Ignáce. Česká pošta vydala 630 000 kusů. Hodnota známky je 25 korun a je určena pro Evropu.